Tak já vás vítám u nového videa vánočního. Dneska je 26. listopadu, je 12:30 odpoledne. Právě na cestě do Teska, do Pepka a do Lidlu a jdeme pak koupit nějaký vánoční dekorace, tak jsem zvědavá, co tam budou mít a vezmu vás sebou. Tohle video asi nebude takový tradiční, na který jste zvyklí, protože nevím, v jaký míře budou vidět pejsci. Takže takhle upozorňuji hned na začátku. Jsme to dostali. Mňam, mňam. Mňam. Ne, to není pro tebe. Koukejte, co jsme dostali od pána jako dáreček z restaurace. Děkujeme. A ještě lízátko. No, tak rádi. Tak já vás zdravím, dneska máme první adventní neděli, takže jsem zapustila do věnce, abychom si mohli dneska už zapálit první svíčku a jdu vám ukázat, co jsem včera pořídila. Nakonec toho za stolik nebylo, protože se mi tam žádný dekorát nelíbily, ale vybrala jsem aspoň pár věcí. Jako první, tady mám takovýhle krásný talíř. Má takový jemný tečky nedokonalosti, což se mi moc líbilo. A celkově je takovej trošku nedokonalej. A já jsem ho chtěla právě na cukrový, ale zároveň, aby se dal použít i mimo tenhle čas, protože prostě když bych koupila vánoční, tak by nám to tady pak po zbytek roku leželo. Takovouhle krásný boxík, abychom ho mohli někde uchovávat. Já ho jdu rozbalit. On je tam ještě jeden. Cože? Hamzi? V té krabičce na cukroví tam byl ještě jeden vevnitř. No tak to je boží. Bude tam ještě jedna? Cože? Cože? No tak to ne, tak to jsem moc nevěděla. No tak to je boží. Já jsem to musela jít ukázat Honzíkovi, protože to je teda... Já jsem si myslela celou dobu, že kupuju prostě jednu. Tam to ani podle mě jako nebylo napsané na tom, že by tam byly prostě tři, nebo jo. Jo, Napsané to tam teda je, ale já jsem to nějak jako přehlídla, protože je to tady jenom malýma písmenama. Každopádně teda tyhle... Já jsem si myslela, že kupuju jednu, takže stála 100 korun. A jsou v tom teda tři velikosti, je tam tahle krabička, v téhle krabičce byla tahle krabička a v téhle krabičce je ještě jedna malinka. Takže to je úplně boží teda. Ježiši. Tak to je krásný. Byla jsem to v Pepku mimochodem, i ten talířek je z Pepka. Koupila takovou úžasnou svíčku.
Je to teda sojová svíčka a nádherně voní. Já už nechci ty normální svíčky, protože nejsou úplně dobrý pro nás. Ježiši. Bergamot. S esenciálníma olejema. Stála 200 korun, ale je fakt jako obrovská. A hlavně tyhle sojové svíčky jsou zdravější než ty normální. Vydrží několikrát víc. To je jak nějaký citron prostě. Ještě tuhle a tu právě teďka máme. To je taky sojová svíčka. A to je taková sná a ta stála teda 120 korun. To je trošičku menší. Taky z Pepka. A pak jsem si koupila ještě tepláčky. To teda není jako vánoční, ale udělala jsem si radost. Protože mě většinou tepláky jako nesluší a tyhle ty vypadají fakt moc hezky. Takže to máme to. Ještě jsem pořídila takovýhle krásný balící papír. Ten je teda z Teska a stál asi okolo 17 korun. Takový pocit. Fascinovanou jsem ji ještě neviděla. Je to úplně koupá. Tak, my vás zdravíme s Kesinkou. Já jsem teďka právě dodělala vánoční věnec, který si myslím, že se mi docela poved. Takže z toho mám velkou radost. Dokonce jsem našla i svíčky adventní. Takže se těším, že se to večer rozsvítíme. Teďka se jedeme projít s holkama na procházku. Protože tam svítí sluníčko, je tam úplně nádherně. A zároveň si jedeme pro vánoční stromeček. Budeme kupovat neřezaný, ale jako normální prostě strom květináči, aby nám vydržel i na příští rok, protože mi to přijde takový ekologičtější a nepotřebujeme žádný obrovský strom, ale stačí nám prostě nějaký malinký, takže já se obleču a my jedeme. Ha ha ha!
No co tam je? Jak skáček. I can't wait, a first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Krásný stůleček.